to jim párkrát projedeme a tam bylo takový díry. Že už to bude pak těžší. Už to bude pak těžší, no. Tady nevidím, kde to je. Je to tam asi půl metra napravo. Jo, v pohodě. Saminový forestří. Ještě rok, dva. A vlastně ty atmosférické benzíny ty mají redukci, že? Mají, no. Tady to redukci nemá, taky to jede všude jako budí. To mě zajímalo jako prostupnost terénem má ten Forester s tou redukcí. Pomáhá to v tom tenu asi jo, jo, že? teď už potřebuješ jít pomalu. Nebo počkej, jel do toho. On jel kam? On jel tam doleva, ten jel doleva. Počkej, on jel do vody. Pěkně. No, je třeba u toho popřemýšlet trochu, kdy asi přibrzdit, kam točit volantem, když to je nakloněné a tak, že to nebude jenom tak jednoduché jako by. Hlavně co nejméně tu spojku. Jasné, no. Musí to být v tom, všecko se musí točit. Když jsem se odvykl od normálního auta, tak to chvilku trvalo. No, v pohodě. Tak, tady krásně. Tak to je malé. To je paráda. Ty brďo, ten je dobrý, no. Ten je hodně dobrý. Já si čekám, když se to auto převrátí dozadu prostě. Jako fakt prostě říkám si, to není možné, to přece. A to tam ten boxer dělá svoje, že to nízké těžiště asi hraje roli při těch náklonech a tak, že? Ten je dobrý. Justino. Ten s tou Justinou. Justino. To je paráda. To jsem nepochopil, no, jak to byl na to trasu. Už lítají šutry. No tady je vidět, že ten krouťák je lepší. Jako. Sice to má XTčko, ale to nemusím tak dlábit. Má v nižší otáčkách, to se může ten krouťák, jako těžko říct, jestli nával krouťáku někdy v zimě je to, co člověk potřebuje, ale tak, dokud je nějaká trakce, tak je to super, no. A za kolik to jezdí ten boxer? Dnes jsem měl 160 na tempu, ze Vsetína až sem, bez jakýhokoliv auta a mám tam 8. Tak to je bomba. To ano. To je bomba. Jako podle GPSky. Takže jako... Takových 170 aspoň. Nefičeli jako tak, už jsme dlouho nefičeli. Super, tady to je bomba. Ten výjezd do toho kopce, to je vždycky. To je bomba. Takový synchronizovaný plavání. To se nám dařilo minulou zimu, jak jsme byli v těch Krkonoších, jak teďka bude. Tak bylo 20 čísel sněhu na parkovišti v Krkonoších a tak jsme jezdili 3, víš, tak se točili. Tak jo, tak děkuji.